Libor Kašík neměl jisté místo ve zlínské brance. Do pozice jedničky se posunul až na přelomu kalendářního roku, pak ale zářil. Bojoval o první místo v tabulce úspěšnosti zákroků a v play-off České pojišťovny byl jednou z hlavních zlínských opor. Ve finále nepovolil Kometě v úvodních dvou zápasech ani gól a dovedl tým k titulu. Libor Kašík byl jednou z hlavních postav vyřazovacích bojů a také jednou z hlavních osobností zlínské cesty za titulem. Ovšem také ukázal, že ctí zásady fair play, když přiměl rozhodčího odvolat trest pro soupeře. Přímo z ledové plochy zimního stadionu Loďka Čajky, už jako čerstvý šampion. Libore, když jste se ocitl mimo sestavu na začátku vyřazovacích bojů, tušil jste, nebo alespoň někde v koutku duše se si přál takovýto sladký triumf? Já nevím, co mám říct. Je to strašně super pocit, já nevím. Já už jsem tady ten zápas bojoval hlavně se sebou. Nebojoval jsem proti Kometě, bojoval jsem fakt jenom svojí hlavou, abych se uklidnil. A kluci mi strašně pomohli, hráli jsme skvěle. A že by na začátku sezóny mi někdo řekl, že vyhrál titul proti Kometě. Já nevím, nevěřil bych tomu, já to ještě tak nedocením, já jsem úplně prdelisto. Co rozhodlo o triumfu tohoto týmu, jeho soudržnost, to, že se podařilo skloubit vás mladé s těmi staršími, zkušenými hráči? Je hrozně pomalý staří a když jsem furt na ně nadával v duchu, ať už je nechají, ale bylo to třeba. Hodně mě jebali s prominutím a drželi mě na zemi a já snad doufám, že se mi to vrátil dobrým výkonem a je to fakt super. Vy jste se kromě jiného stal nejlepším nováčkem celé extraligy. To je samozřejmě také odměna za to, že jste se dokázal vyškrábat z loňského angažmá v Olomouci a také do Zlína. Jaké další výzvy jste připraven přijmout? Já nevím, já si myslím, že Zlín se stal momentálně nesmrtelným, protože bude napsaný na tom poháru. A že budu napsaný na tom poháru je nejsladší, co může být ve 22. Já nevím, co mám k tomu dodat. Teď slyšíme, že budu nováčkem, já nevím, co mám dělat. Já se budu zastřelit a fakt. Já skončím asi. Já fakt nevím. Děkuju. Omluvte prosím poněkud hrubší výrazy v tom rozhovoru, ale myslím si, že jsou pochopitelné v emocích, jaký musí Libor Kašík prožívat. Best. You can be the King Kong banging on your chest. You can beat the world, you can beat the war. You can talk to God, go banging on his door. You can throw your hands up, you can beat the clock, yeah. You can move a mountain, you can break rocks. You can be a master, don't wait for luck. Dedicate yourself and you go find yourself. Standing in the Hall of Fame, yeah. And the world's gonna know your name. You can run the mile. You can walk straight through hell with a smile. You could be the hero, you could get the gold. Breaking all the records they thought never could be broke. Yeah, do it for your people, do it for your pride. And you're never gonna know if you never even try. Do it for your country, do it for your name. Cause there's gonna be a day when you're standing in the Hall of Fame. Yeah. And the world's gonna know your name. Be a champion.
be believers, be leaders, be astronauts, be champions, be truth seekers, be students, be teachers, be politicians, be preachers, be believers, be leaders, be astronauts, be champions.